Ahoj, opět s vám hlásí Dr. Z u dalšího videa z Game Dev Tycoon. Nám se prodává Kopka 4. Prodává se... Jde to. Dře to, ale jde to. Trojka byla lepší. Trojka byl mega hit. Čtyřka aspoň... nedělá úplnou ostudu. Pojďme na to. Pojďme se ale prve podívat na výzkum. Protože potřebujeme něco vyzkoumat. Potřebujeme vyzkoumat... Nvidia grafika verze 3, jo vlastně, to už je tam starý, to nechci. Stereo potřebujeme vyzkoumat. Stereo a multiplayer. Boom. A multiplayer, boom. Super. Ty prodeje nějak klesly teda, dobrý. Vygeneruj zprávu. Kopku 4. Hezký prachy to vydělalo, dobrý. Bude možná asi jako Call of Duty a budeme vydávat kopku každý rok. Jasně, Tesco už není podporovaný, dobrý. Můžeme ještě něco vyzkoumat? Nemůžeme, máme body. Tak smůla. Chtěl jsem nějaký téma. Protože... nevím, no, myslím, že jich tam nemám. A, můžeme, dobrý, research. Jo, no, ono to tam ještě nedojelo, ta bublinka. Sci-fi! Jasně, jdeme na to. Dobrý, vyzkoumáno. Tak, a uděláme hru. Takže analýza Kopky 4. Umělá inteligence není důležitá. Jak to, že není důležitá? V RPGčku. Dialogy jsou velmi důležité. OK, dobré. Tak jo. A my uděláme hru na Play System. Jo, prodává se to dobře. Tak jo, develop new game. Uděláme novou hru na Play System. A co děláme na Play System? Nějakou action. Action. Pro everyone. Platform. Play System. Topic vybereme pak. Žánr. Akce, adventura, RPG, simulace, strategie, casual. Takže casual víme, že už je na prd, což je zvláštní. Strategie, to bude taky podle mě na prd. Simulace, taky podle mě na prd. Adventura, kdo hraje adventury na konzolích? OK, akce. Action. Téma. Akční ninjové. Ne, akční postapokalyptická hra. Jasně. A bude se to jmenovat Borderlands. Bude se to jmenovat... Atomic Age. Atomový věk. Budeme to držet. V rámci českých názvů. Pokusíme se. Aspoň někdy. Atomový věk. Jak by se to mohlo jmenovat nějak líp? No tady na názvu stejně nezáleží. To je jedno. Malou hru uděláme. Engine nejnovější. A to je dobrý. Tak, výborně. Jasně, chceme tu naši nejlepší grafiku. A uděláme z toho 3D stříleč. Takže, chceme tam. Engine, super. Gameplay, asi taky super, co? Story quest, nic moc. Takže, tohle tam nechceme. Linear story, jasně, chceme tam save game, tutorial, chceme tam cutscenes, chceme tam, jo, dobře, tohle všechno tam chceme. Kopka 4 se prodávala líp než trojka, o 100 000, skoro, no, o 50, zajímavé. To byl ten hype, jsme to vyhypovali. umělá inteligence, jo, jasně, lepší umělá inteligence, level design, dialogy asi nejsou třeba, že jo, fakční ty, takhle to dáme. Level design asi taky, myslím, že bude důležitý. Dobrý, jde to nahoru. Tak, grafika, zvuky, jo, stereo potřebuji vynalíst ještě. Ještě stereo. To
potřebu taky vyzkoumat. Odbagujte to, lidičky. Tak, ještě nějaký bodíky. Dobrý, tak. Rekord 31 technologie. Máme ten nový engine, no, tak to bude asi tím taky. Oh, Brady vylevloval, bude chtít prachy. Jasně. Plus 12 tisíc zase, takže už je na 41 tisících, to bude krásný měsíční poplatky. A už tady máme opět další game. To je fakt každý díl 103 tisíc za měsíc. Wow. Já jsem říkal minule, že si dáme menší tu budku, co? No to bude lepší asi. Půl mega za velkou budku, když se nedostaneme ani do první stovky. Dáme malou. Nepotřebujeme velkou. Takže máme tady recenze atomového věku. Koukám, že hry na Play System mi nějak nejdou. Hry na Play System nebudou moje silnou, nebudou mou silnou stránkou. A... OK. Takže nic. Hele, Cindy, ty ještě vyzkoumáš, než odejdeš na dovolenou stereo. Nepočkej, stereo už jsme ho vyzkoumali, ale není v tom engineu, co asi. Ale není v tom engineu, to je naprat. Jaký nový témata? Mystery. School. Vyzkoumej školu. A ty taky něco vyzkoumej. Za 15 bodů denní noční cyklus. To bude dobrý. Musíme udělat nějakou strategii konečně. Jsem chtěl udělat strategii strašně dlouho. Denní noční cyklus, to bude dobrý do RPGčka novýho. Nějakýho. Uděláme nějakou... Ale druhý týden se prodávali. Dobrý. Uděláme nějakou strategii. Takže analýza trhu. Jasně, žádné silné trendy. Dobrý. Jo, a krásně se chtěl teda podívat kontrakt. Můžeme udělat něco na kontrakt. Design some simple background graphics for a game. We need an application that looks futuristic for a movie logo animation. Zkusíme tohle. Oproti předchozím ročníkům tam máme jenom takový nějakou kartonovou krabici, na tom fixou napsaný logo firmy a... No, přišlo teda o 30 tisíc lidí, no, to je fakt. A... Cindy Biles. A... Ježišmarja, ona chce renovovat... Jo, a systémy jsou taky... Je to lepší tu... Tak jo, tak... Ona chce upravit... Kancel a vylepšit nám systémy, no tak jo, proč ne? Wow, oh, wow! Cindy se s nějak rozjela. Wow, G3 training. Drazí z very important games. This meetup of game decided to use... Our name for the greater good. Starting today, we offer different game development challenges throughout the year. Nějaký soutěže mezi vývojáři. OK, takže G3 organizuje nějaké soutěže mezi vývojáři a budeme se moc naučit asi nějaké nové věci. There are no prizes, but it should be great way to increase your... Jo, takže žádný prachy za to nejsou, ale asi to zvedne nějaký skill. Jo, získali jsme nějaký prachy za ten kontrakt. Ale Cindy, dovolenou, tak, ty, report, to bylo na hovno teda ta, ta hra.
Další konzole, mě ten Dreamcast, a to je jako Dreamcast, tak jo. Jasně, novej. Jo, jakože bude soupeřit, že má tak dobrou grafiku, že bude soupeřit s těma nejlepšíma PCčkama, jo, no to nevím teda. Tak jo, Cindy je na dovolený, Joseph se fláká, Brady teda, a Old Engine, boss, a small number of dedicated asked that we released. A, šofa, pár fanoušků, pár jako hodně oddaných fanoušků se nás zeptalo, jestli bychom jako nevypustili ten kód k našemu staršímu engineu VIG 2.0. Tím, že to uděláme, tak rozhodně jakoby potěšíme naše fanoušky, uspokojíme je. A taky bychom mohli prodat tu licenci a získat nějaký prachy. A nebo to odmítneme, tak co uděláme, šéfe? Dáme jim to, prodáme jim to, anebo odmítneme. Dáme jim to. Nejsme svině. Získáme aspoň nějaký fundy, ne? Počka, cože. Takže celkově jsme získali 1,1 tisíce fanoušků. 1,1, no. 11 fanoušků prostě. A stálo nás to 2,2 2200, jako 2200 čeho, peněz, fanoušků nebo co? To jsem nějak nepochopil, no dobrý. Takže postapokalyptika a akce, dobrý. Story quest není důležitý, jasně. No konečně jsem se trefil aspoň do toho žánru, dobrý. A toho systému, tak to se to. A pro všechny paráda, no tak jo. Tak jako všechny parádní, akorát teda ty hodnocení byly napřed. No to jsem nějak nepochopil. Dobrý, další hra teda. Takže něco na Gamelinga. Ne, na PCčko, adventuru, jo, ne, strategii, adventuru, strategii, nevím, co. strategii, můžeme udělat nějakou strategii, co máme, sci-fi strategie. Tak jo, sci-fi strategie, pro všechny. Medium hra, to bude velký. Nejnovější engine. A bude to. Jak se to bude jmenovat? To opravdu nevím, jak se to bude jmenovat. Třeba Age of Stars. Tak hlavně, že máme české názvy, že jo? Tak jo, pro všechny médium, OK, jdeme další. Tak, jasně, tohle z toho. Bradyho jsme teda měli poslat asi na dovolenou, ale to nevadí. Teď budeme muset všechny dávat na to, co? Character progression, to je na prd úplně, co? Tam dávat. To už jinak necháme. Story quest. Já nevím, no, tak u těch strategií to je takový trochu jako půl na půl. Tohle dáme naplno. A story quest je teda asi design, že jo? Ale potřebujeme Bradyho, ten umí nejlíp to, tak ho dáme Teche Engine. Teda, Petlice. Mě dáme na Engine, Cindy dáme, tam má Tech, tu dáme na Gameplay, a Bradyho, ten má Design, tak ho dáme na tohle. Tak. Ale furt prostě nevím, jestli to dělám dobře. 61 tisíce prodalo a ani ne půl mega to udělalo, no tak. Furt se to ale vyplatí, jako furt si to na sebe vydělalo, tak aspoň něco. Možná bych někoho přijal, nevím. Lepší dialogy, jo, budíš. Lepší umělá inteligence, určitě. Umělá inteligence ve strategii asi je docela důležitá, co? Dialogy asi moc ne, a level design asi jo. Tak to dáme takhle. Dialogy. To je design. Level design je design, předpokládám, takže tam dáme Bradyho. Mě dáme na umělou inteligenci.
asi nedáme na tohle. Brady, dělej, vypij to kafe, dej si tam nějaký Red Bull nebo něco, ať získáš energii. Neboj, hnedka ti pak pošlu na dovolenou. Jo, já potřebuju ten lepší ten engine udělat, abych měl to stereo, to je docela důležitý. Grafika, proč ne? Světový design, hele, světový design není důležitý. Já tady vůbec nevím, jestli to je důležitý. Design, určitě. Takhle, grafika. Hele, jí dáme sem, mě dáme sem a bude. Hype, 10. 11, 12, vyhypujte to. Odbagujte to, šup. Ještě jeden bodík. Tak, paráda. Tak. Nové téma, nový kombo, tak dostaneme nějaký bonusy. Já jsem vylevloval, Cindy taky, takže zase bude chtít přidáno určitě. Oh, wow. Level 5 s postavou. To jsem já. Achievement. Juhu. Někdo v tvém týmu dosáhl 5. úrovně. Toto otevírá nový tréninkový, speciální trénink, který se jmenuje... No, píšte, to nějaká ten věc, není trénink, to je nějaký předmět, který se jmenuje Boost. Je to teda drahý... A můžu to udělat, pokud má charakter aspoň 500 design. A nebo technologii. Takže 500 design nebo technologie. Ale ta investice se vyplatí. No tak jo. Constraint the boost allows you to temporarily increase the output of your stuff. Can really help. Jo, takže to zvýší výkon, nabustuje to mojí zaměstnance a může to opravdu pomoci k vytvoření nějakého hitu. Takže jasně, 13 000. Brady si řekl jenom o 12, jo, tak i když Brady vlastně dosáhl 4. úrovně, ona je 5. tak dobrý. Special training pro doktora Z, ale... Hele, běž na dovolenou. Ale doktor Z nemá 500 technologie ani design, ten má 300. Tak, to jsem zvědav teda. Wow! Nějak jdeme do háje. Nějak se nechytáme. Nějak se nechytáme. A možná bude na čase udělat asi nějaký sequel, protože tohle to vypadá docela blbě. Tohle začíná vypadat bledě. To není dobrý. To není dobrý. Zatím si najdeme nějaký kontrakt aspoň. To je docela velký ten design. To zvládneme v pohodě, chci něco víc. Ještě něco, tak tohle z toho. Jo, to zvládáme docela v klidu. Dobrý, tak aspoň jsme si trošku přivydělali, ale já se chci podívat na historii. Protože potřebujeme udělat nějakou něco úspěšného. Počítání mrtvých 3. Smrtící okruh. Smrtící okruh. Smrtící okruh 2. Dobře, smrtící okruh 2. Na Gamelinga. OK. Develop sequel. Smrtící okruh. Se rovnou nedá smrtící okruh 2. Tak. Zatáčka smrti. A bude to taky médium hra. A je to velký. A bude to pro všechny. Bylo to pro všechny?
Já nevím. A jo, proč ne? Pick Platform. Gamelink. Pick Engine. Nejnovější. Nazdar. Nazdar. A jsem měl pak ještě vygenerovat tu zprávu. Dobrý. Ty jsou teda nějak vytížený teďka poslední. To bude docela náročný asi. Story quest asi vůbec, co? Doktor Z? Jo, já už je tam mám přidaný. Aha, zajímavý. Ok. Zvláštní. No, aspoň tam nejsou žádný bugy, to je dobrý. Umělá inteligence vůbec, dialogy vůbec, level design určitě nahoru. A to dělá Brady Joseph, super. Ten to potřebuje, ten má design, dobře. Tak jo. Už se nám to nějak zabugovalo, ta hra. $603,000. No na to, že to bylo médium. Bylo to médium, že jo? Bylo. Tak to je docela blbý. To je docela hodně špatný. Jo. Grafika. Doktor Z. Naplno. Brady Joseph. Klidni se. A sound dáme naplno. Cindy. A sound myslím, že ještě není tak jako úplně naplno. Asi ne. Ej když. Závodní hra. No to je jedno. Dáme to takhle. Uvidíme. Potřebujeme trochu prachy. Jo, vydání Dreambastu, dobrý. Potřebujeme zase nějaký mega. A docela jakože hodně nutně. Jo, ještě jdou bodíky, dobrý. Za 2 měsíce půjde ven na Oasis z trhu. Tak jo, máme rekord. Jenom jeden, já myslím, že máme 45 rekord. Wow. Nový kombo. Zvláštní. Výzkum. Easter eggy a 3D grafika verze 3. To je drahý. Malou budku si dáme jenom. Přišli jsme o fanoušky, sakra. O 100 fanoušků jsme přišli. Recenze. 7. Wow. 7. Cože? Průměrný. Jsem čekal tak 8 aspoň. Ty vygeneruj zprávu. No. Tak. A dance, to se hodí. Tak jako docela blbý, no. Zatím teda tahle epizoda. Se příliš nepovedla, nebo respektive hry se nepovedly. Bude třeba asi zapracovat trochu na tom vývoji. 75 000 lidí. No. Víc než loni, míň než předloni. Získali jsme ale jenom 400 fanoušků. No, já myslím, že vygenerujeme zprávu a budeme se potřeba zamyslet nad tím, co změnit. Ale zjistě není podporováno. Co změnit, abychom se opět dostali na vrchol, pořádej, myslím finanční vrchol. Sci-fi strategie je skvělá kombinace, grafika není důležitá. Ok. Asi si to opravdu začnu někam psát, no. Každopádně,
To bude pro tenhle díl všechno. Nebylo to tak úžasný jako minule, ale snad se to do příště zlepší. Tak já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště. Tak čau.